7. výročí znovu otevření Unětického pivovaru. To je spousta lidí, koncerty, divadlo, křest knížky, kováři, naražení slavnostní 10,7. No, pěkně mi z toho vyprahlo v krku. Jdeme s tím něco udělat. Sedmý ročník znovu otevření. Jak těžké je otevřít, jak těžké je uvařit 10,7, aby to bylo přesně? Ten proces je poměrně jako dobře řízený, takže samozřejmě těžký to je, ale není, takže když to člověk umí, tak je to vlastně hračka. Je otevření vlastního pivovaru nejsnadnější cesta k tomu ochutnat pivo podle vlastního gusta? V našem případě se nám to podařilo a tak by to mělo být asi. A to pivo, co tu vaříte, tak vařili jste víc podle sebe, co byste chtěli, aby tak chutnalo, anebo tak, aby chutnalo lidem? Vařili jsme to podle sebe, tak jak jsme chtěli, tak nám chutná i lidem, takže to dopadlo dobře. A co do kuchyně? Ovlivňuješ třeba, Lucko, co se tady vaří v kuchyni? Třeba jedno, dvě jídla, který fakt nechceš doma vařit a řekneš, v kuchaři tohle tady musíme mít? Svíčková. Trošku jo, no. Ráda si tu dávám svíčkovou. To je velká výzva samozřejmě, kulinářská. No a pak chuťovky k pivu. A vaříte ještě doma, nebo všechno tady zvládáte v pivovaru? Tak doma pivo nevaříme. A jídlo? Jídlo vaříme, samozřejmě jo. Jste vlastně spolu v kanceláři 8 nebo 10 hodin denně, doma jste spolu denně, není to náročný? Já Lucku miluju a náročný to není. Roční spotřeba piva je z nějakých 150 litrů na hlavu v České republice. Jste pod průměrem nebo nad průměrem? Já myslím, že jsme tak, že ten průměr určitě jako dáme. Tak nějakou se ustálili speciály během roku. Chystáte nějaký speciální speciál? Speciální speciál. No, já mám myšlenku teďka. Jo, já jsem od... Třeba už jo. Já jsem chutnala takzvaný vídeňský ležák, 12, a strašně mi chutnala. Tak to je teda pivo, které já bych chtěla, kdybychom mohli uvařit, ale ještě nevíme kdy a tak. Kdo z vás vůbec přišel jako dřív s tou myšlenkou pořídit si vlastní pivovar? Tak to vím, já to vím naprosto přesně, jo. Že Lucka si myslí, že to byla Lucka, já si myslím, že to byl já. A jakou nejhorší radu jste dostali ohledně otevření pivovaru od lidí kolem sebe? Možná to nebyla úplně rada, ale teď se mi vybavila první situace, kdy k nám přivezli první ležácký tanky, tak vlastně to přivez řidič. V 6 ráno, já jsem tady mu pomáhal jako zaparkovat a když vyšel z kabiny, tak mi řekl, já bych chtěl vidět toho vola, který si tady bude vzít pivovar, a já jsem mu řekl, to jsem já, že to byl takový silný zážitek. Šel byste do toho znovu? Tak v tomhle věku už ne, ale tenkrát asi jo. Co skážete hostům pivovarským do dalšího roku a do dalších 7 let? Tak já to mám jednoduchý, děkujeme za vaši žízeň.